večer se přesouváme do Milána na osmi finále Evropské ligy, tak v jakém rozpoložení tým odcestuje? Tak samozřejmě je to vždycky, tyhle ty zápasy jsou za odměnu a my se na to těšíme, jo, víme, co nás tam čeká, koukáme na AC Milan v podstatě každý týden a samozřejmě ta atmosféra pověstná teď, takže na to se fakt těšíme, takže Mančav dobře náladěný, Uvidíme všechno, vždycky nám ukáže, ukáže se to vždycky na tom hřišti až, jo, a, a, a připravujeme se na ně. Takže jako mají tam skvělé individuality, je to skvělý tým a vyhlasný tým, takže je to prostě takovýhle zápas. Pro nás je za odměnu, těšíme se moc. Čeká nás AC Milan, soupeř na úrovni Ligi mistrů, Tak jaký herní projev od nich očekáváte? Tak jak jsem říkal, jsou tam vlastně skvělé individuality a, a, prostě tam člověk nemůže jim nechat metr prostoru, to jsme si vlastně teď vyzkoušeli. Něco, něco jsme si vlastně něco podobného vyzkoušeli teď v neděli, takže uvidíme, jo, uvidíme, jak oni k tomu přistoupí u nás. To bude stoprocentní přístup, stoprocentní nasazení, jako jsme zvyklí, a, a pokusíme se je překvapit. Po čtyřech a půl letech se opět představíme na Sansiru. Jaké emoce a vzpomínky máte na utkání proti Interu, které skončilo 1 jedna? Tak je to cirka týden, co jsem se o tom bavil. Jo, hned po polosu vlastně mi volal Sůka a bavili jsme se o tom a, a říkal, přeje nám prostě, aby to dopadlo líp než minule. Ono to vlastně výsledkově dopadlo dobře, bylo to jedna jedna, ale ten gol jsme dostali v nastaveném čase prostě po takových e, odrazech, takže to byl takový smolný gol, kdy, kdy jsme si mohli sáhnout vlastně na vítězství v lize mistrů a tak jsme se o tom právě bavili, že jsme na to měli tenkrát, protože jsme tam měli další šance proti e, Interu a který jsme neproměnili, takže uh, doufejme, že budeme mít větší štěstí a že se, že se třeba nám to povede teď. Jak velkou výhodou už v tak nabitém programu může být vynechání playoff v Evropské lize? Tak uh, určitě jako trošku ta výhoda si myslím, že to je, že. že to cestování, ty dva zápasy, jo, ty, ten zápas, kdyby jsme měli ten dvoj zápas v nohách, tak prostě je to extrémně náročný, by byl zápas, jo, protože tam už prostě jsou týmy na špičkový úrovni, takže tam se ten tým, ty hráči se vydají na, na 100%, takže Určitě jako to pro nás byla výhoda, že, že ten dvojzápas jsme neobsahovali. Do Itálie nás vyrazí podpořit více než 4000 fanoušků. Máme vyprodaný celý sektor. Co říkáte na takovou masivní podporu sešívaných? tak je to, je to, fakt fantastický tohleto. Jako, jo. Zažili jsme to v Římě a těšíme se na to i vlastně v Miláně. Jo, víme přesně, kde ten sektor náš tam je, protože jsme tam vlastně, jak jsme tam hráli. Takže e, věříme, že je uslyšíme a, a tohodle si strašně vážíme. Se kterými hráči nemůže realizační tým počítat? Proč tvrdčení utkání, v jakém složení odletíte? Tak tady nemůžeme počítat určitě ze Ševou a ze Zafim, jo? ale jinak, jinak, by to mělo, uvidíme ještě co, co řeknou fyzioterapeuti, doktoři, ale tyhle dva, ty by jako neměly být, ale jinak by měli být k dispozici všichni, co jsou na soupisce. Počáku večer se letecky přesuneme do italského Milána. Jak se těšíš na osmifinálový zápas Evropské lize? Jo, tak těším se strašně, je to obrovský klub s nádherným stadionem, s skvělými fanouškama, takže těším se na to moc, protože to jsou zápasy, které prostě člověk chce hrát a je to takový sen, sen nás všech, si myslím, si tam na tom stadionu zahrát proti takovým hráčům, takže těším se extrémně a jsme odhodlaní to tam zvládnout. Po dvou zápasech se Spartou hned utkání proti AC Milan. Jak z pozice hráče zvládáš takto náročný program? Tak jak jsem říkal, já to extrémně užívám, proti takovým soupeřům hrát je prostě nádhera. Je to takový splněný dětský sen, si takovýhle zápasy zahrát, protože měl by to být cíl asi všech nás, aby jsme takovýhle zápasy hráli a užívám z toho extrémně tohle období, protože je to nádherný, furce hraje o velké věci a proti velkým týmům, takže tohle období si neskutečně užívám a těším se na zápas do Milána. Co očekávat od dvoj zápasu proti milánskému AC, jak probíhala příprava na tohoto soupeře? Tak připravujeme se jako na každého soupeře, prostě trenéři nám ukazují všechny videa, co, co, co by na ně mohlo platit, a v čem jsou nebezpeční. Takže příprava je klasická a se nemůžeme dočkat toho zápasu. Utkání se odehraje na San Siro, na ještě větším stadionu než je Stadio Olimpico v Římě. Tak jak se těšíš na tento svatostánek? Jo, tak uh, už zápas proti AS Řím byl neskutečný ty fanoušci, takže to bude ještě víc a strašně se na to těším, protože před tou diváckou kulisou je to nádherný hrát a ty zápasy si člověk úplně jinak užívá, takže moc se na to těším a určitě to bude zážitek, ale jsme odhodlení to tam zvládnou ten zápas. Už si nakousal naše fanoušky, tím se podařilo vyprodat úplně celý sektor, takže ta podpora bude víc než 4 000 lidí. Jak se těšíš na tohle a co bys, co bys fanouškům zkázal? Jo, tak jsme tady všichni za to hrozně vděční, protože když se teďka vrátím na, na ten nedělní zápas, tak uh, byli naprosto neskuteční. Uh, slyšeli jsme celý zápas od první do 90. minuty po zápase, takže jsme jim neskutečně vděční, protože uh, jsou neuvěřitelní, jezdí s náma všude, kde se dá a strašně si to užívám, protože ty fanoušci to je nejvíc. A, a to, že vyprodali celý sektor, tak uh, obrovský dík, protože uh, je, to, je to všední den, takže pro ně těžký s prací a takhle. Takže my skutečně z toho vážíme, že tam za náma jedou a jedou nás podpořit, a doufám, že se jim odměníme, že to bude pro ně zážitek a, a že to zvládneme.